Čaute, zdrožujeme, a dneska tady máme další video z Undertale'u a pokračujeme. Dneska se skočili v míle tady, takže jdeme pokračovat. No, já jsem se kao těšil celou dobu na toto natáčení. Co je tady? Tady vím, že bude... Přesně toto. Takže, jak jsem říkal, Undini. Aj. Já fakt nevím, jak to ti budu pomenovávat, ty vole, znova, trojkrát už. Zac, ty vole, je to člověk. Ne, myslíš si, že to je kameň. Hej, co je to pro tý kameněm? Je to člověk. Ano. Sát, zali jsme to. Já budem tak strašně populární. Dobré, populární. Člověk. Neměl by si prostě procházet tuto areu. Já papirus já zastavím. Prostě tě chytím. A potom to je jaký kapitálie, vole. A potom velice. Potom není. Takže... Iba vtedy, keď sa, já nevím. Keď sa derneš, tak pokračuj. Nie. Neboj sa. Ice socket. To jsou taky retardi toto, okej. Okay. Pokračujme, co je tady, budka nějaká, a do faka. Ice cap. Free. Čauko. Pau, pau. Pa, pa, pau, pau, pau. Haha, jajaj. Bolo se něco? Můžeme vidět iba pohledu hýbajúce sa věci. Human. Ježi, neber buse, keď to prdele. To už jde pohne znova. Otevri ti. Nemůžem to sflí. Aj, logo, pet. Ruchy se zpíš of your moments. Don't move, an inch. Nepohne se, neboj se. No. Jupe dogo. What? Pot. Pot, pet. Au. Taky lahké. Něco já pohledkalo, co prostě nebylo, co se nehýbalo. Potřebuji nějaké sladkosti na toto. Co je tady napísané? Já se nemůžu utekat. Žádné hýbaní se. Utekat nemůžu, nevím proč. Já tady. Někdo fajčil prostě tyto krmení pro psů. Au, toto. Aha. No ty retard! Tak. Lord Ice. Sever, led. Východ, led. Západ, led. A... Česko, iba ne toto east, co je east, to všechno jim strany, kámo. Snowden Town. Snowden Town je super. And I... Ale... Ježiš, to je top. Co je tady hore? Sjeulák, no kamarád, zeberem si tě na cestu. Hello, jsem Sjeulák a chcem vidět svět, ale nemůže se hýbat. Takže když budeš taky strašně omý, tady se bude zebrat. No zeberem tě. Yes. Tak je good luck. Boom. Kamaráde, dožene mi tě až Gazgorovým. Co je, no. Jdeme pokračovat. Hey! Já jsem tam na to čekal, nevím proč. Jsi strašně oný. Strašně lenivý jsi. Spál jsi celou dobu. Výmluví, jasné. Člověk došel. Jasně, protože jsem se zastavil a urobili jsme nějaké prostě hádnáky a není start na tom Amerike do ryti. Uvidíme, či prostě urobíš tento. Šokovuce. No pojď.
Jasne, elektrické bludiště. Jasne, keď sa tu tež zdí, tak ťa elektrizuje. Jasne, tento orb to administruje. Zábava, protože... But we have... is actually something deadly. Ještě to... Z tohoto orb. Oh, okej. Okay. This please. Okay. Nisto, neviete, ale vyrušil sa to strašne, tak proste to vyriešil sa strašne rýchlo. Ľahko. Další proste hádna, ktorá nebude taká ľahká. Jasne, urobil to môj sans. No, tak to nebude úplne dobré. I know. Nie. Fakt mňa zaujíma, co mi ten sens poví. Tu je tento ice cream týpek. Debilko tady. Zbora prodáva je zmrznú niekde, kde sneží, áno. To už je, každý potrebuje. Není im do zima. Tady tento týpek. Aj. Rozmýšľal som o to, že by som proste prodával veci tež. Tež smažený sneh. Iba 5G. Iba. Ty daj si, že... Je zase 50. Ne. Fakt. Co 5000? Kúpiť. 500 tisíc. 50 tisíc. Co? Nemáš peníze? Ja nemám ten sneh. That's okay. I don't have any snow. Tak dobre. Pokračujme. Co je tady? Oj. Spell danger rating. O, vieš, dobrala. Yellow rating, suspicious, jasné. Dive. Pam, pam. Ja na debil, ja utekám už iba z Delta Rune, ja sa tu pomýlil. Co je tady? Lopta. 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 Ahoj, sa fakt tu serem, ty vole. Co je toto? Tak snowball. Actually, snowch... Okej. To je jeden gold, co to serem, asi o to nestojí. Á! Tvoja, že si pripravený na... Srdce, kde je tá tanka? Myslím, to je presne tam. Na. No, jasné. Co tam je? Ice, hey kids, can we have it all this puzzle? Zmizne. Ach, to je sračka. Sad! Nic to nespravilo. Ups. Vedel som, že proste mám urobiť taký crossword, či co. Crossword! Neviem, že si to povídalo. Podľa mňa! Junior Jumper a crossword vím. Stále neviem, čo je crossword a krížovka. Junior Jumper, netuším, co je. Je doprle. Baby bones. Ja co som si povedal, zase tam som obrol to, ale sa nečo tam na výber. Oh, špagetky! No my to máme smile one day, find the way to take. Tato špagety si usujú determination, let's go, pobe. Špagety! Toto, co je tu? Co je tu? It's a note from Papyrus. Human! Prosím, uši si tyto špagety. To je to... Je to proste trepka táto, ona. To past. Som debil. Okej. Okay. To je fin, že to je moc ona, it's a plate of frozen špagety. It's too cold, it's like the table. It's a plate microwave. Out of the setting, says špagety. Dobre. Zastal to myška. To je top. Co je ďalej? Co je tu? Warning, talk marriage. Á, do prdele, ne, to je táto sračka. Co to zase je? Je do prdele. Vidíte páčka? To je zo Switch žiadenej cestou. Bum. Áno, jasné, vím. Tu sa je napíšť, vidíte tá mapa od toho. OK.
Já jsem se nevěděl, už to prostě nevěděl, jsem to hra. Já no. To je tam ukázané. A do prele. Jaj. Velké špatné. Co se cítím, odkud jde ten smel? A kurva. Hehe. To ryčí. Co je to divný smrad? Jak to prodávejme ty. A to faka. Dobrým do Garesa. Around. Fitness to looks more like a weird puppy. A to ryčí. Hej, prostě to se nedá, tomu nechápem. Ani ten snow, ten snow. Svěch rachový v papi. Zas. A do prle. Hej! Hej! Okej. Okay. Roll around. Vyjet papi zas. Okej. Resnýv. Fucking. A to rolling into dirt. Solo all right. Tam je rych! A jsi za zpátky. No já to prostě vím, chápeš už. Ach, zas, ale hello. Tak mě nech. A to je idiot. To rytí! Utéct alebo něco? Monster candy. Nechce tu zemřít. Jsem debil. Pet. Já nevím. Pet. No konečně! Spér. Dovidenia. Snažil jich obi dvoch pet nuda, idiot. Toliko víc jsem zežral, zdravá si jeho dvě, ale... Dobre. Thanks weird papi. Jasné. Já toto mám, presne vím, co tu mám robit. Bohužel. Bohužel, no hrál jsem to a pečítám to. To nevěří, jak jsem to je presne switch. Dobre. A papirusko. Ježiši! Jaj. Jak si jde mona. Jak expresovou trepku. Mou pascu. A důležitější. Je tu něco pro mě. A ty tu se papíru sávat až pakety. Edit left it, edit. No hodný. Fakt. Wow. Nikdy neužil moje prostě varení. Wellen. Prvnáme na papíru zpěvej. Čauko. Tak. Tyto pusy jsou nejlepší, kao. Jovan. Tak, no. Toto já řešit nebudem, lebo už se to raz vyřešil, ale co urobím, tak je... Prostě co? To je páčka ve stromě. Presit? Yes. Prostě co? Bez mě pomoci incredible. I'm impressed. Jemu skrába pan se slaga jdu. Well, I should know that's next to step. I might even be too easy for you. Nie, nie, nie. To se posral, prostě to je super. No to je, ne, už to nemůžu, asanci. Čauko, co jí povíš? Dobrá práce. Mě podrola se jí můj pomoc. Absolutely nothing. Jo a toto se chce spomenout. Kámo. Tady jsem sa kukni. Co je toto? To je metadon. To je extra, jsi neměl šancu všimnout, jsem ještě neviděl, že tam něco taká postava bude v té hře. Ale to je vyloženě metadon. Prostě z té mašiny, co rodlala tuto pusru, ty vole.
tak Dr. Alphys urobí Metadona. To je extrém, hej, tady jste Metadon. Hej, to je extrém, jsi koukal prostě ostatních Undertale Let's Play a všimla se z toho. To je top. Je to člověk. Heh, budeš si to mít rád, toto fakt budu mít rád. A kde je Dr. Alphys, Dr. Alphys dokonce. Já se tesou spolupracuji, ano. Je to jasné. Jíčkolo hra se different function. Víš, že ta fialová či růžová je taká, že dobrá, že se si může prejít, no a stane se ano. Absolutně, of course, no, co kdyby to řekneme? OK, I guess I repeat myself. Aha, to se stane. Yes. Even less. Ha! Co kdyby to bude stále dávat, to rytí. Jsem měla zkusit na debilu. Kdyby tady jsem na tenhle stink, to puzzle. Je úplně na tom. No pojď už ty nubko. Get ready. Proč kráča ten papirus? Se odkůla preč. A zase budeme hudbička hrát. Pohoda, jde. Co mi nekreš? Actually, ty špakety... Nebylo to bylo špatné na mojeho bráchu. Když začal prostě ty kokovací lesony, prostě začal se učit kůkovat, tak se zlepšil. Doufám, že to bude lepší a lepší. Doufám, že na další rok to bude něco jedlé. Něco jedlé, super. Co je tady? Tak please. Pet dog, ok. Tu máme safeík. To je nevrky, potraj, to make to perfect snow dog. To je zamination. Safe, ale ok, to už je pak se vydobilo, že to like, update, budu se to uvidím, že se sedím, čus.